Měli jsme na ubytování, tak vám uděláme room tour. Pěkný stůl. Tady máme drýky. V lednici máme připravenou paštiku a šáňo. Já myslím, že to je baseballka, ale tu můžeš cvičit, lásko. A takhle to vypadá. Kuchyňka. Můžeme si tu zahrát na klávesi. Přichystaný chlebíček. Tady budeme spinkat. Co je tady? Tady je koupelnička. A i ručníky tady má. Žehlička děcka. A pokojíček. Koupelna dobrá. No. No. Tak výhled. Výstřel to tam. To tam si gátě jak správný Čech. Vystřel to tam, že mu to něco rozbilo. Ne, jakože do výšky, jako do se skleniček. No tak šup, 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 šup. To se mu nechce. Zavežené prd. Chci s tím zaštěrkat. Teďka se vyhledá města. Vítáme vás u vlogu z Paříže. Kde to jsme teď? Jdeme nějaké katedrále? Ubytovali dneska v Montmartru. A tak si tady teďka procházíme okolí a jenom tak v klidečku to tu obcházíme, proskoumáváme. Teď jsme vyšli, babi, kolik schodů? Kolik? 120? 120 schodů jsme vyšli teďka. A budeme pokračovat a koukejte na tu krásu. Já se zjedla na ten výhled, který jde vidět tam, z té strany. A kde jsme? Bazilika Sacré-Cœur. Ano. Zajímavost, že tady je spoustu takových zámků a narazili jsme na psí park, kde jsou kamarádi a oni se tady hrajou spolu. Si tady lidi sednou, pustí pejsky a oni si tu spolu hrajou. Zajímavá, má to strašně zajímavý vibe. A za tu krásné ty restaurace. Ty lidi mají prostě talířky, na to mají syry a tak, je to vařič. Zajímavé, kolik to je umělců prostě. Tak to je totiž umělecká část, tak na to.
to je z Makronek. Tam ruky jsem měl zjídeš. Mňám. Tak další první makronka, která mi chutná. Mňám. Pips and Papa je fakt dobrá. Protože dali tak blbé jméno. Kinder Surprise chutná jako Kinder Surprise. Mňám. Jsem fascinovány tady z toho trošku. Našli jsme k Moulin Rouge. Noček se pojí kolem. Byla taká vesnička jenom. No, to byla jen taká vesnička. Jo, no tady jsou vždycky dole takové, máme brýle. Sloupek s brýlema. No. A tam vám to vlastně ukáže ten pohled na tu Paříž v tom roce. A mají to pěkně zpracované. Jo, 360 stupňů. Babi, můžete se dívat dokola. Babi to nezná, no. Babi říká, však měli také malé okra. Dolů, nahoru se, ať se dívá. Boží. Tam říkaj. Červená byla Červená? Ona je taká rezatá. A jsme teda ve v tom věžáku od Parnasse. Stalo 19 euro. A je tady i kavárna, je to takové velké naučné. A říká si, že nejhezčí pohled na Paříž je z tady toho věžáku, protože nejde na něho vidět. Takže je to tady krásně všechno popsané. Kde se máte koukat, je to takhle hodně interaktivní. To je kino. Kino? Jo, to je to, co jsme viděli. Se ocitli na samotném vrcholu mrakodrapu a tady jde krásně vidět Anínka.